krycí jména patří mezi nejoblíbenější hry nejen u nás, ale i na celém světě. A jako u většiny party her u nich platí, že čím více hráčů máte, tím více zábavy si užijete. V dnešním videonávodu bych vám rád ale představil kooperativní verzi hry s podtitulem Duet, určenou zejména pro dva hráče. Žijete se do rolí dvou špionů na tajné misi. Každý z vás bude znát devět agentů, které ten druhý musí kontaktovat a komunikovat smíte jen v zachodovaných zprávách, aby vás nevystupovali nájemní zabijáci. Mé jméno je Petr Čáslava, vítejte u dalšího videonávodu Deskofobie. Zamíchejte karty se slovy a 25 z nich náhodně rozložte na herní stůl mezi oba hráče, kteří by měli sedět naproti sobě. Karty agentů a nájemného vraha umístěte v dosahu obou hráčů. Devět žetonů času vyložte stranou tak, aby ukazovali náhodné kolem jdoucí. Dva žetony času s modrým pozadím nebudete pro první hru vůbec potřebovat. Vraťte je zpět do krabice. Zamíchejte balíček karet klíče a jednu kartu náhodně vylosujte. Umístěte ji do plastového stojánku a postavte vedle mřížky slov tak, aby každý hráč viděl jen jednu stranu. Na to si dejte velký pozor, protože karty klíče jsou obou strané, ale každý z hráčů smí během hry vidět jen svou stranu karty. Každá partie se řídí jednou kartou klíče. Devět zeleně označených polí ukazuje pozice agentů, tedy solov, která musí uhodnout spoluhráč. Tři černá pole označují nájemné vrahy, pokud spoluhráč typne některé z těchto slov, hra okamžitě končí prohrou. Zbylá slova jsou náhodní kolem jdoucí lidé, co se prostě pletou do cesty. Pokud je spoluhráč označí, počítají se jako chybný pokus. Nezapomeňte, že na druhé straně karty klíče je také 9 agentů a 3 nájemní vrazy, ale v jiném vzoru. Zelený agent tak může být na druhé straně klíče někým úplně jiným. Oba hráči vyhrávají, jestliže se jim podaří odhalit všech 15 slov agentů za 9 nebo méně tahů. Karta klíče zobrazuje na každé straně 9 agentů, což je dohromady 18, ale někteří agenti se vzájemně překrývají. Hru může začít kterýkoliv z hráčů. Dejte si chvilku, abyste si pečlivě přečetli všechna slova před vámi a věděli, na jaké máte napovídat a kterým se naopak chcete při napovídání vyhnout. Nápovědu tvoří vždy jedno slovo a jedno číslo. Číslo udává, ke kolika slovům na stole se nápověda vztahuje. Například kapka dvě by mohla být dobrá nápověda na slova kohoutek a oáza. Nápovědou nemůže být žádné z nezakrytých slov na stole ani slovo se stejným kořenem, takže nemůžete říct přímo oáza anebo kohout. Samozřejmě je možné dát nápovědu jen na jedno slovo, ale pokud chcete hru vyhrát, budete muset vymyslet nějaké nápovědy alespoň na dvě slova. No a vymyslet dobrou nápovědu na tři nebo více slov, to je pak veliký úspěch. Jakmile má kterýkoliv z hráčů vymyšlenou nápovědu, může začít hru tím, že řekne právě jedno slovo a jedno číslo. Jeho spoluhráč si pozorně prohlédne slova na stole a jednou rukou se dotkne jednoho vybraného slova. Poté musí hráč, který dával nápovědu, zkontrolovat, koho se vlastně pokouší hráč kontaktovat. Pokud se spoluhráč dotkl slova, které je z pohledu hráče, jež dával nápovědu zelené, zakryje slovo zelenou kartou agenta. Spoluhráči se povedlo navázat kontakt s jedním z agentů a oba hráči jsou blíže k vítězství. A to i v případě, že hráč tak trochu omylem trefil jiného zeleného agenta, než bylo nápovědou zamýšleno. I to se počítá jako správný tah a hráč, který napovídá, by neměl dát najevo, že to byl vlastně zásah náhodou. Pokud se spoluhráč dotkl slova, které je z pohledu hráče, jež dával nápovědu černé, narazili jste na nájemného vraha a vaše hra okamžitě končí prohrou. Pokud se spoluhráč dotkl slova, které je z pohledu hráče, jež dával nápovědu béžové, označte dané slovo žetonem času. Šipka na žetonu by měla ukazovat k hráči, který hádal a neměla by zakrývat samotné slovo, z druhé strany karty klíče to stále může být zelený agent. Každopádně setkání s náhodným kolendoucím znamená konec tahu. Setkání s nájemným vrahem, konec hry. Pokud naopak spoluhráč uhádne zeleného agenta, může hádat dál, ale nedostává další nápovědu. Pokud by i druhý typ byl úspěšný, může stále hádat dál a dál a tak dále. Počet pokusů není omezen za podmínky, že všechny předchozí pokusy v řadě byly úspěšné. Každé kolo se sestává z právě jedné nápovědy a alespoň jednoho typu. Kromě setkání s nájemným vrahem může kolo skončit dvěma způsoby. Nesprávným typem, tedy pokud se hráč dotkne náhodného kolem jdoucího, nebo pokud se hráč rozhodne, že již dále hádat nechce. V tom případě si vezme žeton času z banku, otočí jej stranou se složkou nahoru a položí jej na stůl před sebe. Ve skutečnosti to tedy vypadá tak, že každé kolo končí tím, že se vezme jeden žeton z banku a tím se odpočítává počet kol, které mají hráči k dispozici. Hráči se v napovídání střídají, takže ten, kdo v prvním kole hádal, hned v zápětí napovídá. Pokud jste v roli hádajícího, je dobré zapomenout na okamžik na kartu klíče. Vždyť přece nemáte nejmenšího tucha, co se nachází na druhé straně karty. Soustřeďte se jen na slova před vámi. Teprve až budete znovu napovídat, zkontrolujte si kartu klíče a slova, která chcete nápovědou propojit. Slova zakrytá zeleným agentem již není třeba hádat znovu, i kdyby na druhé straně klíče byly též agentem. Oproti tomu slova označená žetonem času může druhý hráč stále hádat. Při této příležitosti mohou nastát tyto situace. Napovídající hráč vidí slovo jako nájemného vraha. Pokud na něj jeho spoluhráč ukáže, hra končí. Pokud napovídající hráč vidí slovo jako náhodného kolemdoucího, Označte kartu slova při typnutí druhým žetonem času se šipkou ukazující do opačného směru. Od tohoto okamžiku víte, že slovo je na obou stranách karty klíče jen obyčejným kolem jdoucím. Pokud je ale slovo z pohledu hráče dávajícího nápovědu agentem, zakryjte jej při typnutí zelenou kartou. Žeton času nechte stále položený na kartě. Počet kol, které mají hráče k dispozici, se tím totiž nemění. Během hádání můžete využívat i informace z předchozích kol. Pokud se vám v jednom z předchozích kol nepodařilo kontaktovat všechny agenty z nápovědy, můžete to dohonit později, až bude situace na herní ploše o něco přehlednější. Jakmile je všech devět agentů z jedné strany klíče zakryto, daný hráč již nedává další nápovědy, protože jeho práce v tomto směru již byla dokončena ve všech následujících kolech bude už jen hádat, aby hráči společně kontaktovali všech 15 agentů skrývajících se v poli. Jakmile jsou všechna zelená slova z obou stran karty klíče zakryta, oba hráči vyhrávají. No ale pokud jste natrefili na nájemného vraha, oba prohráváte. Jestliže jste vypotřebovali všechny žetony času a ještě stále zbývá uhodnout několik slov, přichází na řadu poslední kolo, takzvaná náhlá smrt. Nikdo už nedává nápovědy, čas vypršel, ale hráči smějí využít informace z předchozích kol k tomu, aby se ještě s vypětím posledních sil pokusili kontaktovat zbylé agenty. Slova se hádají a zakrývají obvyklým způsobem, ale jakýkoliv špatný typ, tedy včetně náhodného kolem jdoucího, v tomto kole hru ukončí a oba hráči prohrávají. Jestli ale bez chybování typnou všechny zbývající zelená slova, no pak vyhrávají. Je velmi důležité, abyste omylem neprozradili něco, co váš spoluhráč nemůže sám vydedukovat. Obecně neříkejte nic o tom, jak vypadá vaše strana karty klíče. Nenapovídejte spoluhráči, kdy má skončit s hádáním nebo kolik slov mu ještě zbývá uhodnout. Zda zelený agent byl uhodnutý náhodou a vy jste nápovědou mysleli něco úplně jiného. O tom všem si můžete popovídat, až hra skončí. Po dohrání první hry mrkněte do pravidel na stranu 8. Najdete tam další informace, jak si hru případně ulehčit, pokud pro vás byla příliš těžká, nebo naopak instrukce, jak se vydat na náročnější mise, jež se odehrávají po celém světě. Já vám budu přát mnoho úspěchu a budu se těšit opět na viděnou u nějakého dalšího videonávodu. Ahoj!